Krásný den, vítám vás na dalším klavírním online koncertě. Tentokrát se jedná o finální závěrečný koncert studentů, kteří absolvovali online kurz hry na klavír pro mírně pokročilé. Ten začínal v lednu v roce 2023 a studenti společně se mnou prošli 4měsíční intenzivní klavírní průpravou. Studenti, kteří vstupují do kurzu pro mírně pokročilé, tak mají vlastně většinou zvládnuté základy hry a na nich my dále budujeme jejich techniku, jejich úhozové dovednosti a právě stavíme repertoár. Studenti mají možnost kurzu poznat hlavní stylová období, jako je hudba barokní, klasicistní, romantická, ale i moderní. A studenti, kteří dnes vystupují na online koncertě, tak vám zahrají skladby, které se právě v kurzu proměrně pokročilé naučili. Já bych chtěla moc pogratulovat všem účinkujícím za jejich krásné a výborně připravené výkony i za to obrovské množství práce a pokroky, které v kurzu udělali. A věřím, že výkony studentů, kteří na koncertě hrají, budou i velkou inspirací a motivací nejenom pro spolužáky z kurzu proměrně pokročilé, kteří na koncertě nevystupují, protože výstup na koncertě je dobrovolný, ale i pro všechny naše další posluchače, kteří budou výkony našich účinkujících poslouchat. Přeju vám krásný hudební zážitek a ať vám hraní na klavír přináší do života radost. Ahoj, volám sa Darina Černajová, som zo Slovenska, z mestečka Senec. Týmto zdravím všetkých svojich spolužiakov a všetkých poslucháčov a zároveň by som sa chcela Evičke a celému jej týmu poďakovať za tento úžasný projekt. Naozaj veľmi, veľmi veľa som sa tu naučila a určite do budúcnosti by som sa ešte chcela aj naučiť. Ďakujem ešte raz. Všichni vás zdravím. Tímto bych chtěla více poděkovat za skvělý kurzy. Já sama jsem se začala učit hrát a vůbec seznamovat s klavírem loni na začátku roku v kurzu pro začátečníky. Takže jsem začínala úplně od nuly. Letos jsem absolvovala kurz pro mírně pokročilý, kde tam mám ještě spoustu materiálů k nastudování a teď bych vám ráda předvedla, co už jsem se naučila. Přijímejte se. Thank you.
Dobrý deň, pozdravujem všetkých poslucháčov online koncertu. Volám sa Lucia Mikovičová a pred pol rokom som sa začala učiť hrať na klavír v kurze pre dospelých začiatočníkov s Evkou Lorenz. Odtedy je klavír môj relax, moja láska a moja každodenná odmena. Všetkým vám prajem príjemný posluch. Milá Evi, moc ráda bych ti poděkovala za další úžasný kurz. Určitě nebudu jediná, kdo to tak cítí. Ale mám pocit, že jsem to chtěla vyjádřit i slovy. A děkuji samozřejmě i celému tvému týmu za velkou podporu. A jsem opravdu vděčná za tuhle tu možnost, protože jen díky právě tomu online kursu jsem si mohla splnit a vlastně neustále si plním svůj dětský sen, i když trochu pozdějším věku, ale vůbec to neubírá na intenzitě, právě naopak. A samozřejmě cvičit, ale taky radost. No a uvidím. Ráda bych šla do dalšího kurzíku. No tak snad se tam potkáme. Děkuju moc ještě jednou a zdravím všechny a i svoje všechny spolužáky. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Zdravím, ráda bych poděkovala Evě a celému týmu za tenhle úžasný kurz a za jejich vedení, za to, že si můžu plnit svůj sen. Thank you.
Dobrý den. Chtěla bych moc pozdravovat Evičku a celý její tým, teda své spolužáky, kteří jestli mohou potvrdit, jak jsou tyto online kurzy naprosto dokonalé, přínosné pro ty, co se chtějí naučit hrát na klavír. Já se jmenuji Petra Polášková. Před 9 měsíci jsem netušila, jak vypadá klaviatura. Jen jsem měla nadšení, že jednou se naučím hrát na klavír. Přihlásila jsem se do online kurzu od Evičky pro začátečníky. Nyní dokončuji kurz pro mírně pokročilé a jsem schopna zahrát svým dětem jejich nejoblíbenější písničky a k tomu pár složitějších skladeb, které samozřejmě dále budu rozvíjet v kurzu pro středně pokročilé. Moc velké díky Evičko, Julinko a celý týme. Všem posluchačům přeji pevné zdraví a užijte si koncert. Ahoj, jmenuji se Sára a přeji vám krásný poslech. Ahoj, dobrý den. Já bych chtěl všechny moc pozdravit. Zdravím Evu, všechny, kdo se podílí na těchto skvělých kurzech. Zdravím absolventy kurzu a samozřejmě zdravím všechny posluchače. Mé jméno je Štěpán Gojda, bydlím kousek za Prahou a na klavír jsem začal hrát zhruba před půl rokem. Tou dobou už jsem studoval na jiný hudební nástroj, a studoval jsem formou samostudia. K dispozici jsem měl jenom základní školu hry a velice rychle jsem přišel na to, jaké nevýhody tahle forma studia má. Hlavně vlastně jste na to úplně sami. Nemáte žádnou záruku, že všechno, co se naučíte, všechny technické problémy, které jsou ve škole hry, vysvětleny jenom v několika větách ve formě textu, tak, že se opravdu naučíte hrát dobře, že do hry nebudete zanášet žádné zlozvyky
A proto, když jsem se rozhodl učit se hrát na klavír, tak jsem věděl, že od toho procesu budu chtít něco víc. A tím něco víc, to něco navíc jsem našel v kurzech od Evy. Jsou to jak facebookové skupiny, kde je opravdu skvělé zázemí a vědomí, že na to nejste sami. Potom skvěle zpracovaná, systematicky propracovaná výuková videa a zpětná vazba, která v podstatě eliminuje jakékoliv riziko špatně se naučit něco zahrát. Tím bych chtěl všem moc poděkovat a hlavně bych chtěl také pogratulovat všem absolventům kurzu a říct tím, že pokud jste opravdu svědomitě studovali, tak můžete mít ze sebe opravdu radost a můžete být na sebe náležitě hrdí, protože jste udělali obrovský kus práce. Já bych vám chtěl tady zahrát dvě skladby. Tou první je Nemocná panenka, kterou asi řada z vás také v kurzu studovala. A tou druhou je Scarborough Fair, protože mám rád starou irskou a anglickou hudbu. A tahle skladba se probírala v základních kurzech a já jsem si ji trošku upravil v levé ruce pro tenhle mírně pokročilý kurz. Takže bych vám chtěl popřát příjemný poslech. Thank you.
Ahoj, jmenuji se Terka a tyto skladby bych chtěla zahrát pro svého tátu. Hezký večer všem, jmenuji se Tereza Kvačela a bydlím se svojí rodinou kousek od Vídně. Začala jsem hrát na klavír od září díky Evě v začátečnickém kurzu, čím bych jí chtěla velmi poděkovat, protože ve mně vzbudila touhu hrát na klavír, hrozně mě to baví. Akorát teda trénování se třemi dětmi malými je trochu obtížné, ale přesto vám teďko zahraju Divokého jezdce od Roberta Schumana a Kdyby byl Bavorov. Thank you.
Thank you.
Thank you.